Čau, dneska tu máme lehce netradiční video, dneska budeme zkoušet tenhle lifehack. Ano, přesně tento lifehack budeme napodobovat v dnešním videu, takže vy se podlně usaďte a užijte si video. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like společně s odběrem a se zvonečkem. Odkazy na Rinneraka máte dole v popisku videa. Napište komentář, jestli chcete víc takovýchhle videí a my se vidíme příště. Stay soon a ahoj.